Dobrý den, vítám vás u představení modulu Heureka pro PrestaShop. V tomto videu si ukážeme, jak modul funguje, jaké má hlavní funkce a jak jej správně nastavit pro efektivní export produktů a správu feedů pro srovnávače. Jako první se nacházíme v sekci Přehled XML. Zde vidíte, kdy a jaké feedy se generovaly. Máme zde produktový a dostupnostní feed. Po vygenerování souborů se objeví URL adresy. Tyto adresy skopírujte a zadejte je v administraci vašeho účtu Heureky. Z těchto URL adres bude Heureka aktualizovat vaši nabídku v pravidelných časových intervalech. Základní nastavení. Modul umí pracovat jak se základním produktem, nebo také s jeho kombinacemi. Také můžete ovlivnit, jaký popis a obrázek se bude generovat. Velkou výhodou je zpracování velkého počtu produktů najednou pomocí dávek. Nemusíte se tak bát, ani když máte několik tisíc produktů. Nechcete exportovat všechny kategorie? Jednoduše si vyberete pouze ty, které sami chcete. Nastavení pro tagy. Zde je možné ovlivnit některé tagy ve feedu a jejich prezentaci. Pokud si nevíte rady, je zde vždy připojena nápověda. UTM parametry jsou speciální značky v URL, které pomáhají sledovat návštěvnost a konverze v Google Analytics. Vyplnění UTM značek umožňuje sledovat zdroj a efektivitu marketingových kampaní v analytických nástrojích, jako je Google Analytics. Díky tomu lze lépe optimalizovat reklamní strategie a zvyšovat návratnost investic. Párování kategorií. Pro správné zařazení produktů je nutné spárovat vaše kategorie s kategoriemi Heureky. Jak na to? Vyberte vaši kategorii a odpovídající kategorii z Heureky. Uložte nastavení. Pro aktualizaci kategorií použijte tlačítko Aktualizovat. Dopravné v XML feedu. Můžete si vybrat, zda chcete zobrazit informace o vašich dopravcích a cenách dopravy. Sklad a dodání. Zvolte, zda chcete generovat produkty pouze skladem nebo všechny a za jak dlouho jej doručíte zákazníkovi. Pokud chcete exportovat i produkty, které nejsou skladem, pohodlně si nastavíte dobu dodání i pro tyto produkty dle připravených předvoleb. API klíče pro Heureka jsou unikátní identifikátory, které slouží k autentizaci a zabezpečené komunikaci mezi vaším e-shopem a službami Heureky. Pomocí těchto klíčů můžete například měřit konverze, získávat hodnocení zákazníků nebo zobrazit certifikát v rámci služby ověřeno zákazníky. Pokud si nebudete vědět rady, je zde i nápověda, jak tyto klíče najít. Ověřeno zákazníky. Certifikát, který zákazníkům ukáže, že váš e-shop je důvěryhodný. Při povolení se po každé objednávce odešlou data Heurece. Pokud zákazníci udělí dostatek pozitivních hodnocení, získáte certifikát. Ten si pak můžete zobrazit na e-shopu. Pokud vlastníte certifikát, můžete soutěžit o cenu Shop roku, kde zákazníci hlasují pro nejlepší e-shopy podle jejich zkušeností. Vítězné obchody získávají prestiž a větší důvěru zákazníků. Modul umožňuje přidat widget s odkazem na hlasování přímo na stránky e-shopu a také vložit banner do e-mailu odeslaného zákazníkovi po vytvoření objednávky. Konverze. Nastavte, pokud chcete zasílat data objednávek do Heureky pro přehled vašich investic. Recenze obchodu a produktů. Povolte, pokud chcete na vašem e-shopu zobrazit udělené recenze na obchod nebo produkty. Modul je plně automatický díky podpoře služeb Cron. A to je pro tuto chvíli vše.